Ahoj, děti, podíváme se na stranu 33. Je nadepsána části z celku a my si prohlédneme úvodní žlutý rámeček. Čtvrt, půl, tři čtvrtě, násobení a dělení. Tak to vypadá zajímavě. Jdeme si to projít. Jedna čtvrtina, tu vidím tady, krát dvě. To znamená, že tady mají být dvě. Jedna druhá jsou. A já to také mohu napsat, že jsou tady, že je tady dvakrát jedna čtvrtina. Takže dvakrát jedna čtvrtina rovná se dvě čtvrtiny. Jedna, druhá. No a kdybych tuhle čtvrtinu zakreslil sem, No tak jasně vidím, že je to jedna polovina. Takže dvakrát jedna čtvrtina rovná se jedna polovina. Násobení, podle znázornění. Jedna děleno dvěma, takže celek, jako třeba jedno jablíčko, rozkrojíme na dvě stejné části, takže dostaneme jednu polovinu. Tak to je také pochopitelné. Jedna polovina krát dvě, můžeme zapsat i dvakrát Jedna polovina. No a když ty modré části dáme dohromady, tak z toho vznikne jeden celek. To je taky pochopitelné, tři děleno dvěma jeden, dva tři, rozděleno na dvě stejné části a v každé té části je jeden celek a jedna polovina, takže 3 děleno dvěmi rovná se jedna a jedna polovina. Já si myslím, že tohle je pochopitelné, takže pojďme se podívat na první cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte a výsledek zapište zlomkem nebo smíšeným číslem. A já, když si prohlížím celé to cvičení, tak vidím, že jsou všude znázornění. Tak víte co? Přerušte si video a všechno zkuste sami, když tady to znázornění máte. Tak máme hotovo, tak jedeme podle znázornění. Třikrát jedna polovina. Tohle mi dá dohromady jeden celek a ještě jedna polovina. Třikrát jedna čtvrtina. Jeden, dva, tři čtvrtiny. B pět děleno dvěma. Takže pět jsme rozdělili na dvě stejné části a v každé té části jsou dvě celé a ještě jedna polovina. Tři děleno dvěma, tak to už jsme říkali, je jedna a jedna polovina čtyřikrát polovina, takže tohle hledá jeden celek, tohle hledá druhý celek, tak to jsou dvě. Čtyřikrát jedna čtvrtina, když bych to zamaloval do jednoho, tak dostanu jeden celek, sedm děleno dvěma rovná se tři a jedna polovina a jedna děleno čtyřmi, čili jabko rozdělené na čtyři stejné části, dostanu tady tu jednu část, čili jednu, Čtvrtinu, tak. Máte to také tak? Zkontrolujeme s řešením. Ano, je to tak. No, takže sice násobení, ale dělení, ale vždycky podle znázornění.